Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našly své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Zapojme všechny o kvalitním vzdělávání. Od mikrofonu zdraví Adéla Pospíchalová. Dneska si budeme povídat o komunikaci s předškolními dětmi, o zvládání emočně vypjatých situací a mým dnešním hostem je Radka Schillerová. Dobrý den. Dobrý den. Radka je lektorka komunikačních dovedností školy Bez poražených, pracuje pro Gordonův institut. Zabýváte se ale také výchovnými přístupy, neurovědou a emoční inteligencí. Ano, přesně tak. Možná na začátek bychom si mohli říct něco o tom dětském mozku, abychom věděli, jak tam ty emoce probíhají a jak pak s těmi dětmi můžeme pracovat. Určitě. Já si myslím, že znalost právě toho, jak se skládá ten mozek, z čeho a jaké funkce má rodičům nebo jakékoliv pečující osobě o dítě, velmi pomůže právě v tom jeho přístupu. Mozek se skládá ze tří částí a já se na to podívám z toho pohledu vývoje, kdy vývojově nejstarší část mozku se nazývá plazí mozek. A v tomto mozku jsou úplné jako základní instinkty toho přežít, reprodukce, jsou tam základní fyziologické funkce, jako je dýchání, srdeční činnost nebo spánek. A to, co je pro nás velmi důležité, je, že tady ty reakce, které vychází z této části mozku, jsou automatické. My je nedokážeme vůbec ovládat. A tento mozek ještě rozpoznává a vlastně reaguje na to, jestli my se ocitáme v nějakém nebezpečí. A pokud vyhodnotí, že jsme v nebezpečí, tak právě vyvolá reakci, to jsou takové ty tři známé reakce, útok, útěk a zmrznutí. Nad ním je trochu mladší mozek, tomu se říká savčí, nebo ho taky můžete znát pod názvem emoční mozek anebo limbický systém. A tady ta část mozku už pracuje právě s emocemi. Hlavní funkcí je emocionální a sociální reakce. A díky tomuto mozku jsme schopni už navazovat vztahy a udržovat vztahy. On nemá ponětí vůbec o čase, vůbec neumí aplikovat logiku a rozlišuje, jestli vnímáme emoce příjemné anebo nepříjemné. A dokáže i v určitou dobu převzít vládu nad celým fungováním mozku. A o tom se ještě, když tak řekneme, později. No a vývojově nejmladší mozek je neokortex. To je šedá kůra mozková, to je ta úplně vrchní část mozku a díky této části mozku už vlastně umíme myslet, mluvit, plánovat, je tam vědomí, učení a tato část mozku nám pomáhá právě ovládat a zvládat ty emoce z toho emočního mozku a ty instinktivní pudy. Dokáže totiž, jsou tam centra pro zvládání stresu, díky tomuto mozku máme i nadhled. A takhle by se to mohlo zdát, že vlastně je to sestavený hezky a proč teda ty děti nebo i my kolikrát nejsme schopni zvládnout ty emoce nebo především ty děti. Tak tam je to o tom, že ten mozek není ještě dostatečně vyvinutý u dětí, protože ten mozek se dovyvine až kolem 25. nebo 30. roku. Takže už tato informace může být velmi důležitá pro to, abychom chápali, že děti se nejvíce jsou pod vlivem reakcí právě toho plazího a savčího, toho emočního mozku a nedokážou si sami pomoci ty emoce zvládat, protože tam ještě nejsou ty cestičky, ta nervová spojení. Takže potřebují toho dospělého, aby jim ukázal a trochu jim pomohl, jak se s tím vyrovnat. Přesně tak. My vlastně máme vliv na to, jakým způsobem se formuje mozek toho dítěte. Ta pečující, jakákoliv pečující osoba, podle toho, jak komunikuje s dítětem, jak s ním interaguje, jak ho provází třeba konfliktními situacemi, jak reaguje na jeho emoce, tak to jsou všechno situace, které formují ten mozek. Protože na základě tady toho vztahu, jak s tím dítětem pracujeme, tak se vytváří ta nervová spojení a formujeme ten mozek.
Určitě není správné ty emoce potlačovat, ty tam jsou, těch se nezbavíme. Jde spíš o to je prožít a správně potom nasměrovat. Ano, ano. To platí asi i pro ty pozitivní, i pro ty negativní emoce. Nás asi budou víc zajímat dneska ty negativní, protože ty nás trápí, s těma se potýkáme. Ano, nemáme moc tendence potlačovat pozitivní emoce. Když se dítě raduje, tak mu neřekneme, přestaň se radovat, ale když se vzteká nebo je smutné, tak se snažíme nějak tu emoci nebo většinou zastavit. Mně mi přijde, že společnost moc ještě není připravená na to umět pracovat s negativními emocemi. Budeme se bavit i o vzteku, o těch negativních emocích tedy. Můžeme se povídat jednak o dítěti, který máme sami v péči, ale zajímají nás také kolektivy, zejména mateřské školky. Co by byla asi taková první věc, čeho by si měla učitelka vyvarovat, nebo jak pozitivně na ty děti působit, jak s nima komunikovat, aby vlastně ten vztek, ty negativní emoce se v nich nehromadily a pak nepřišel ten výbuch? Mm-hmm. To je hezká otázka. Chtěla bych říct, že nejde o to, abychom neustále předcházeli, ale právě o tom to minimalizovali a abychom dokázali s těmi dětmi pracovat, když už k tomu dojde, anebo teda nějak jakoby ty situace minimalizovali. My totiž často naším přístupem stimulujeme právě ty negativní emoce, hromadí se v těch dětech napětí a potom z toho je ten výbuch vzteku. Takže co můžeme dělat, je třeba změnit způsob, jakým s dětmi mluvíme. A to i třeba, jaké věty používáme. Hodně často u těch malých dětí používáme takové ty negace a zakazování. Nedělej to, nesahej na to, neběhej. To si myslím, že v těch školkách je velmi často. Takže je dobré změnit tento způsob vyjadřování na takzvané pozitivní formulace. Místo toho, abychom dětem říkali, co nemají dělat, je můžeme nasměrovat na to, co mají dělat, nebo co bychom chtěli, aby dělali. Protože náš mozek ty negace, to ne, dělej, ne, sahej, nevnímá. A tím, že mu to říkáme, tak ho směřujeme právě naopak, aby to dělalo. Kromě toho, že třeba malé děti ještě úplně nedokáží se zastavit v tom pohybu, takže když na něco chtějí šáhnout, teď se tam teda zabředla do věku kolem jednoho roku, když třeba mají to období, kdy šahají na věci a já mu řeknu nešahej, tak on v tu chvíli, když to slyší, tak nedokáže ani ovládnout tu ruku a zastavit ten pohyb. A já kolikrát slýchám od maminek nebo i od paní učitelek ve školce, já mu řeknu, ať tam neleze, on se na mě podívá a vleze tam. On mi to snad dělá schválně. Ale ona to schválnost není, je to to, že my ho tam nasměřujeme. Takže první asi taková rada nebo možnost, jak to minimalizovat, je právě ho nasměřovat. Takže třeba místo toho nešahej na koš, mu můžu říct, do koše se hází zbytky nebo odpadky. Jo, místo nešlápni do té louže, můžu říct, obejdi tu louži. Nebo u starších dětí už třeba potom můžeme říkat důsledky toho, co se jako důsledek, který se stane. Když šlápneš do louže, budeš mít mokré boty. A už je i na jeho rozhodnutí, jestli teda do té louže šlápne, pak bude ty mokré boty mít a my třeba budeme muset jít domů, anebo ji skutečně obejde. Takže tam je to taky ještě potom rozdělené podle věku dětí, jak s nimi mluvit. Ale například v té školce, když jedno dítě šlápne do louže a bude mít mokré boty, tak je to problém, protože oni se vrátit nemůžou kvůli jednomu dítěti. Tam je to trošičku složitější pro ty učitelky. Tam moc bych na výběr nedávala, tam je to jasný, ne, nešlápni do louže, ale louži obejdi. Nasměřovala bych ho přesně na to, co potřebuju, aby to dítě udělalo. Věřím, že častá situace je, že se děti přetahují třeba o nějakou hračku, někdo ji drží, druhé dítě ji chce, vezme ji, to první se rozčílí, začne plakat, nebo začne se vztekat, projevovat tu svoji emoci. Jak řešit takovéhle situace?
těchto situacích ve chvíli, kdy jeden rve něco druhému, máme hodně tendenci se zaměřit nejdřív na toho v uvozovkách agresora, na toho, kdo rve tu hračku a hned mu říkáme, přestaň to dělat, nedělej to, nech mu to. To je někdy taky strategie dětí podvědomá, že nemají dostatek pozornosti a naučí se trochu zlobit nebo dělat něco, aby si ho ostatní všímali nebo dospělí, ale v těch školkách většinou to je ze situace, že si to neumí vykomunikovat, neumí si o tu hračku říct. Takže co může paní učitelka říct nebo rodič, když vidí svoje děti, které se přitahují o hračku, je popisování té situace. Říkat jim vlastně, co se děje a tím je učit, jak ty situace můžou řešit. Pokud je tam agrese nějaká, tak první krok je samozřejmě zastavit tu agresi. Zastavit tu agresi tak, že jemně chytnu ruku dítěti, pokud třeba ho bouchá nebo prostě fakt se nějaké korvou, tak ho chytím za ruce, zastavím ho a říkám, co dělám. Já ti teď zastavím tu ruku, protože kdyby ho bouchnul, tak by ho to bolelo, nebo třeba chytnu to dítě a odnesu ho o kousek dál. Jo. Já tě teď trošku posunu, abyste nebyli tak blízko sebe. A potom popisuju, co se stalo. Ty jsi měl hračku v ruce, přišel k tobě Pepa, ten jí chtěl taky, nedokázal si o to říct, nebyl třeba dostatečně trpělivý, aby počkal a vyrval ti z ruky. A ty jsi teď na něj naštvaný a chtěl si ho bouchnout. Takže popisuju, co se dělo. V tu chvíli, když oni ten svůj vztek, to svoje neštěstí prožívají, jsou schopni poslouchat, když jsou vlastně pod vlivem toho emočního mozku? Pokud je tam velmi silná ta emoce, tak ne. Tam samozřejmě jde o to zastavit, chvíli počkat, pokud se to dítě vyloženě nějak hodně vzteká. Tam je odpojená ta část, to vyšší centrum, ten neokortex, takže neslyší a není schopné ani nám třeba říct, co se stalo, co se děje, takže jsou zbytečné otázky. To taky máme hodně tendenci se ptát, co se tady stalo, proč jste to udělali. Tak to nemá smysl. Jde o to skutečně potom jako ošetřit tu emoci. Takže pokud tam nejsou silné emoce v těchto těch konfliktech, tak můžu popisovat tu situaci, co se stalo. Ale pokud už tam ty silné emoce jsou, tak se zaměřím na sklidnění toho dítěte, abych později po sklidnění třeba tu situaci s ním mohla probrat. A to sklidnění, jsme ve školce, máme tam dalších 15 dětí. Jak dokážu to dítě sklidnit rychle, efektivně? Co pomáhá obvykle? Pomáhá, pokud tu emoci pojmenuju, pokud mu řeknu, co to dítě prožívá, protože ono samo si vlastně neuvědomuje, co se děje v jeho těle. Oni často ani nevědí, že to je nějaká emoce. Takže je taky dobré vůbec s dětmi o emocích mluvit. Myslím si, že i ve školkách je to velmi důležité, aby ty děti věděly, že nějaké emoce jsou, že to je chvilkový nějaký stav, který prožíváme, že prostě jsou emoce příjemné a nepříjemné a že jakoby projedou tím naším tělem a že to je správné. Oni se někdy, ty děti, stotožňují s tou emocí, když třeba nemají ty dostatečné informace. Takže když se vztekají, tak můžou i prožívat strach, že vlastně takové už navždy zůstanou, že nevědí, že to je na chvíli. Tak jako prevence bych brala vůbec mluvit o emocích a potom, když už ta situace nastane, tak mu to skutečně popsat. Vidím, že jsi teďkon naštvaný, nebo je to teďkon těžký, něco se stalo. A zase, pokud prostě je tam silná ta emoce a to dítě by mě dál nevnímalo, tak já mu to tam jenom takhle jako jednoduše popíšu. Nebo mu třeba jenom projevím to, že chápu, že se takhle cítí. Ach jo, já vím, je to těžký, jenom něco jako krátkýho, abych mu dala najevo, že ho chápu, že mu rozumím. A díky tomu, a dala mu prostor i třeba ticho, díky tomu tichu to dítě se částečně sklidní a já jsem s ním, můžu ho třeba obejmout, můžu si ho vzít na klín, ne všechny děti zase mají rádi fyzický kontakt, tak třeba budu u něj. A pokud ta silná emoce projde, tak potom dál s ním jenom mluvím, ty jsi teďkon byl naštvaný. A už jenom tohleto snižuje tu aktivitu toho emočního mozku. Takže pojmenovávat ty emoce a přijímat je. Nerozčilovat se je, zase se tady někdo vzteká. Protože to, že jim řeknu, co to dítě prožívá, tak mu pomůže k tomu, aby se sklidnilo. Ty jsi teď řekla jednu
důležitou věc, nerozčilovat se, ale být v pozici rodiče nebo i toho učitele ve školce, to je někdy dost náročné. Máš třeba i nějakou radu pro ty dospělé, pro ty pečující osoby, jak zvládnout potom to své rozčílení z dané situace, kdy tam může být stres i z času, něco se nestíhá, teď jsou tam další děti. Jak na to? Jo, nějaký takový rychlá pomoc. Já jsem si i tak říkala, jak to vlastně přiblížit, tak jsem si dneska ráno vymyslela, když se řekne slovo vztek, tak ty písmena začáteční, co znamenají, a ty by právě mohly pomoct. To V jako v skutku reálná emoce. Jakože to dítě to opravdu prožívá. A už jenom to by nás mělo trošku zastavit, protože si někdy myslíme, že to je absurdní, co se děje, že to je prostě úplně nesmyslný a že to není tak reálný. Takže to bylo to V, je to v skutku reálná emoce. Z je zastav se a dýchej. Klidně myslím si, že dát si dva rychlý nádechy a jeden výdech v tu chvíli prostě je taková jako rychlá akce. Pak je tam to té, tady a teď pomáhám tomu dítěti, to dítě potřebuje tu pomoc. Takže uvědomit si, my zapojíme ten neokortex, my prostě to dokážeme a díky tomu potom budeme zmírňovat vlastně tu emoční část mozku toho dítěte. A E je emoci popisuj a K je klidným způsobem ho tou emocí proveď. Takže to může být i takový první. A pak mám ještě takový, že si řeknu, cože, co se tady děje, cože. A to C je, že si řeknu, co se teď ve mně děje, co cítím. A fakt si v hlavě říct, jsem teďko naštvaná, nebo jsem frustrovaná, nebo se cítím uraženě, bezmocně, nebo poníženě třeba v nějakých těch situacích. O je, odkud ta emoce vychází, uvědomit si, cítím to v rukách, cítím to v nohách. Jo, to jsou takový totiž mikrookamžiky, kdy se zapojuje i ten náš neokortex a nepodlehneme té emoci jako takový. A nevznikne vlastně ten vztek v nás. Takže když si uděláme takovýhle rychlý mikrookamžiky, tak se sami sklidníme. Takže co cítím, odkud ta emoce jde, cože, takže žijí tu emoci. Ta emoční vlna třeba trvá plus minus 2 minuty. Tak vědět, že já si můžu odžít tady 2 minuty to naštvání, tu frustraci, tu bezmoc sama v sobě, vědomně, řeknu si, já jsem prostě teď fakt naštvaná, ale nereaguju, jo? Nedám prostě to naštvání a ten vztek, nenasměřu na to dítě, ale prožiju si to já. A to E, cože, emoci dál neživit, jako tu negativní, neživit ji nějakýma negativníma myšlenkama. Tak to je taková. To je určitě užitečné, děkuji za rychlou pomoc. Když jsme ve fázi, že emoce odchází, to dítě už nás je schopno vnímat, má pak smysl začít nějaký logický vysvětlování, k čemu došlo, proč, anebo je lepší prostě to dítě třeba obejmout a nechat tak doplynout tu danou emoci. Mm. Ať už je to cokoliv, to nemusí být jenom vztek, to může být smutek, maminka odešla, cokoliv se může stát. Jo. Myslím si, že není potřeba hned jako bezprostředně po tom, co se to odehrálo, právě dávat nějaké poučky nebo nějaké vysvětlování tomu dítěti. Je dobré se k tomu vrátit v jakékoliv klidové fázi v průběhu dne nebo třeba i následující den, když jdeme spolu na procházku, tak se můžu kdykoliv, prostě mám kdykoliv možnost se vrátit a říct, pamatuješ si včera, když jste se třeba hádali s bráchou, tak jak si vystartoval, bouchnul si ho, byla tam netrpělivost. Pojďme se na to ještě podívat znova, jak třeba, co bys mohl udělat jinak. Ty jsi chtěl tu hračku, on ti ji nechtěl dát a ty jsi ho bouchnul. Co v tuhle chvíli by ti pomohlo? A hledat společný jiný řešení, než třeba to bouchnutí. U dětí do 3 let, tam asi to dítě samo nenajde nějaká řešení, takže tam mu dáme my řešení. Tak třeba mohl by si přijít o pomoc ke mně, vždycky můžeš, prostě, když si nebudeš vědět rady, přijít o pomoc.
nebo si můžete domluvit třeba nějaké signály, když třeba zvedneš ruku, nebo zatleskáš, nebo cokoliv, tak já ti přijdu na pomoc. Dát nějaké návrhy a to dítě si z toho něco vybere a pokusí se příště to aplikovat. Neznamená to, že jakmile se dostane znova do téhle konfliktní situace, tak to hned bude aplikovat. Je to cesta, ale už jenom tím, že se o tom bavíme, tak prostě se tam vytvářejí už v tom mozku spoje. A pokud se mu to podaří, tak samozřejmě posílit to ještě nějakou jako pochvalou ve smyslu, to je prostě skvělý, že se ti podařilo to teďko takhle vyřešit. Prostě ty jsi si řekl o pomoc, místo toho, aby si ho bouchnul. Teď se ti to podařilo. Takže posilovat ho tímhletím ve chvíli, kdy se mu to vždycky podaří. Ten individuální přístup je určitě potřeba. Když jsme v kolektivu, je tam, dejme tomu, jedna učitelka nebo dvě, to musí to být pro ně hodně náročné, tu individuální péči těm dětem dávat. Sami, kdo má děti, tak ví, že to není rychlý, jako zvládnout tyhle ty krizové nebo emočně vypjaté situace. Má to pro ně smysl jako projít celým tím procesem s tím jedním dítětem? Určitě jo, ono se to teď na začátku může zdát, jak o tom mluvím, že to je prostě strašně dlouhý proces, ale já se to snažím vysvětlovat, aby si každý pod tím prostě to do detailu představil. Nicméně ta dovednost potom mluvit s tím dítětem tímto způsobem a provést ho tou emocí, je to prostě dovednost, takže my se potom v tom zlepšíme, zlepší se v tom třeba i ta paní učitelka, jakýkoliv rodič, tím, že to bude používat. Co se ještě děje třeba ve školce je to, že když takhle komunikuju s jedním dítětem, tak to slyší i ty další děti. Takže oni se učí i z toho, co se odehrává právě mezi tou učitelkou a tím dítětem. A ve finále potom tím, že ty děti budou slyšet to, jaké ty emoce prožívají, když budou slyšet ten popisný jazyk, tak potom se dostanou i do fáze, kdy si oni sami budou schopni vyjadřovat a říct, já jsem teďko naštvaná, nebo mrzí mě to, nebo já bych teďko chtěla tu hračku. A budou se opravdu v nich jako zlepšovat ty schopnosti a vyvíjet se. Takže může se to zdát náročné, ale určitě to je funkční. A i když se to na začátku zdá, že to je hrozně dlouhé, tak potom, když se to celkově vezmu potom ten čas, který tráví s dětmi, tak to potom může zkrátit, protože ty scény třeba nebudou tak dlouhé, protože když dokážu pomoct tomu dítěti projít tou emocí, já jako dospělý, tak ho to tím učím. Ono to potom bude schopné za čas dělat samo. A ta paní učitelka už nebude muset se těm dětem věnovat v těch situacích tolik a nebudou tak dlouhé. Když se to dítě vstekne a já mu nějak nepomůžu a nechám ho vyvstekat, tak to trvá mnohem díl, než když tam jsem pro něj a pomůžu mu tu emoci prožít. Já se ještě vrátím k pozitivním emocím. Máš něco vyzkoušeného, jak třeba podpořit ty pozitivní emoce u dětí a jak je s nima prožít? Jo, tak je to vlastně, jsi to řekla, prožívat to s nima, jako radovat se, když vidím, že to dítě má něco, vnímá nějakou pozitivní emoci, tak být součástí toho a jenom se prostě radovat a být s těmi dětmi tady a teď a prožívat to. Jsme u toho, ani nechci říct tlumení, ale u těch emočně vypjatých situacích negativních, tak abychom se dostali i k těm pozitivním a dokázali to u těch dětech taky pěstovat a udržovat. Jak je to s tresty? Na různé situace reagujeme různě a určitě tam máme i tu tendenci, někdo se začne zlobit, začne kopat, bývají děti agresivní. Má smysl je trestat? Tresty se můžou zdát z krátkodobého pohledu funkční. Protože když dám dítěti trest, tak ono pravděpodobně přestane dělat to, co chci. Ale to vůbec neznamená, že jsou funkční celkově. Takže já určitě pro tresty nejsem. Z toho důvodu, že to, že já dám dítěti trest, znamená, že už ho učím nějakou normu, že do vztahu ty tresty patří. Když dám dítěti trest, tak vlastně
docílím toho, aby se cítilo špatně. Takže já svoji milovanou osobu donutím k tomu, aby se cítilo špatně a aby cítilo vinu a pak mu teda odpustím. A rodiče nebo celkově ty tresty využívají lidé, kteří si myslí, že když teda mu dám trest a to dítě se bude cítit špatně, tak na základě toho to příště neudělá. Ale mě to vůbec nedává logiku. Já vlastně ho trestám, ale neříkám mu, jak může to svoje jednání příště udělat jinak a lépe, aby se to nestalo. Protože když třeba pošlu dítě do kouta nebo do pokoje, tak ono tam nepřemítá, co se stalo špatně a jak to teda příště zlepší. Tam naopak třeba v něm živím ještě tu zlost a je víc naštvané ještě na mě a hroutí se prostě ten vztah, narušuje se ten vztah. Takže za mě tresty určitě ne. Co jsou třeba alternativy k těm trestům? Může být naopak posilování, pozitivní posilování právě toho pozitivního chování. Jo? My se hodně jako rodiče zaměřujeme na to, co to dítě dělalo špatně. Jo? Už si zase udělal tohle a nedělej to a tady prostě si udělal chybu. A spíš se koukáme na ty negativní, na to nevhodné nebo nepřijatelné chování. A je tam, můžeme tam udělat právě ten opak, otočit to, když se mu něco povede, když něco udělal prostě nějak správně podle našich rodinných pravidel, tak, jak my to očekáváme, tak naopak ho v tom posilovat a chválit ho, že teda teď se ti tohle povedlo, tady se mi líbí, jak jsi zareagoval, co jsi udělal. Takže to je třeba jedna z alternativ. Zmínila jsi pravidla. To bude asi důležitý prvek i pro to chování a nasměrování dětí, jak se chovat, nejenom doma, ale třeba i zrovna v těch školkách. Vidíš ten význam těch pravidel taky, jako, že jsou důležitý i třeba pro ty emoce a zvládání emocí, nebo aby se v těch dětech nehromadily ty negativní emoce. Jo, důležité. Jo, pravidla jsou určitě důležitá. Už jenom proto, že děti ví, vlastně mají nějaký vymezený prostor. Nechci, aby to vyznělo nějak špatně, že jako jim vymezujeme prostor, ale když ty děti vědí, co můžou, co nemůžou, jak se teda chováme společně, tak je to pro ně právě mnohem jednodušší a ty emoce potom to tak nevyvolává. No, když vím, že si o hračky říkáme, ale netaháme se, tak už vlastně to dítě ví, jakým způsobem tu hračku může získat. Takže pravidla jsou určitě velmi důležitá. I ve školkách se dají pravidla nastavovat společně s dětmi. Když se to nastaví společně s dětmi, i třeba se na to napojí nějaká hra, malování, můžou si ta pravidla malovat, povídat si o nich, tak to ještě podpoří znalost těch pravidel a dodržování. Takže pravidla určitě za mě jsou velmi, velmi jako vhodná a důležitá pro fungování právě v těch školkách a v tolika dětech. My vymezujeme nějaké hranice, ale zároveň i vlastně chceme podpořit v tom, aby se dokázali sami správně rozhodovat, a to i třeba v těch vypjatých situacích. Má smysl ve emočně vypjaté situaci těm dětem dávat nějaké možnosti, nějak na výběr, nebo nechat je se svobodně rozhodnout? Ty emočně vypjaté situaci se dítě není schopný rozhodnout, protože tam vůbec není žádná ta logika a vlastně prožívá jenom tu emoci. Můžeme jako rodiče se třeba chovat proaktivně, takže když dokážu číst dobře tu nějakou určitou situaci a už třeba vidím, že by se mohlo schylovat k nějaké té silné emoci, tak aby k ní nedošlo, tak můžu dát tomu dítěti na výběr. Třeba ve chvíli, kdy dítě se třeba nechce jít koupat, čistit si zuby nebo prostě nechce něco udělat a já mu jako místo toho, abych mu furt říkala, jo, už je čas, musíme jít do školky nebo musíme jít spát, tím bych ho ještě víc vystresovala, ono prostě nechce v tu chvíli, nebudem teď řešit, co zatím je, ale prostě to nechce udělat, tak já, než to opravdu jako vygraduje, tam zapojím tu hravost. Jo? U nás třeba funguje, když se nechtějí děti koupat nebo jít prostě někam, třeba si jít lehnout, tak jim dám na výběr. Tak půjdeš jako po svých, anebo tě vezmu na záda na opičku. Vlastně mu pomůžu z toho bodu A, ze kterého já potřebuju, aby se hnulo do bodu B,
a dá mu na výběr. Takže já tam dám ty možnosti, ale ono si vybere. Jo, tak většinou mi děti skočí na záda a v té koupelně jsme hned. A tím mu pomůžu překonat to. Ale kdybych tam stála a říkala, pojď už, jak to, že nejdeš, trvá ti to, tak bych to jistě jako napětí se vygradovalo do nějakého jako vzteku nebo vzdoru. A tohle může fungovat asi z jakýchkoliv situací v těch školkách. A můžeme si pomoct třeba i jinými dětmi, kteří zrovna do toho vzdoru nejdou. Ano, ano. Ještě přemýšlím, jak minimalizovat, trošku předcházet těm velkým scénám v kolektivu, ve školkách nebo třeba i v té rodině, jaké bývají často příčiny těch emočních situací. Jo. Často jsme příčinou i my, dospělí, tím naším přístupem. Může tam být nedorozumění, nějaké nepochopení. Můžou to být i drobné věci, jako že dáme dítěti místo rohlíku housku a ono se prostě naštve a nám to přijde úplně absurdní. A jsou to prostě takovýhle drobný situace, i třeba kdy nemá dostatečnou pozornost, nebo může třeba i vnímat z nás negativní situace, emoce. To je docela zajímavý, když se soustředíme jako rodiče na něco, tak máme takový vážnější výraz a i to třeba vyprovokuje potom stres v tom dítěti. Jo? Takže pokud prostě tak nějak doma se pohybujeme a furt se na něco soustředíme a furt jedeme tu jednu povinnost za druhou, tak je to takový jako podprahový napětí, který potom i může vyvrcholit vlastně v nějakému tomu vzteku. Takže je to o tom dívat se i na to, jak my se tváříme na to dítě, jaký výraz v obličeji máme, jestli jsme spíš zamračení nebo jestli se usmíváme. A pak je to ta naše komunikace, tam jsme říkali také to nesahej. A pak to můžou být ještě takový ty chvíle, kdy nechceme něco dítěti dovolit nebo mu to zakážeme. Prostě jakmile mu řekneme takové to rázné ne, tak to je prostě startovací, jako, to je nášlapná mina na to, že to dítě se začne vztekat. Takže i na to, i to ne, my můžeme přeměnit a naučit se ho vyjadřovat jiným způsobem. A to tak, že je to, jmenuje se to ne versus podmínečné ano. Takže když třeba to dítě po mně něco chce a já mu to nemůžu nebo nechci dát, tak když mu řeknu ne, tak se mu prostě zboří hrad z karet. Jo? I když třeba my bychom řekli, já bych tak jako chtěla jít s kamarádkou na kafe a muž mi řekne, no ne, jako ty jsi tam byla minulý týden. Tak si úplně řeknu, ježišmarja, to je prostě jako konec světa, protože potřebuji někam jít. A když to dítě po mně chce zmrzlinu, já mu řeknu, ne, už si jednu měl, tak je to úplně to samý. Ale když mu řeknu, hele, budeš mít třeba zítra po obědě zase, anebo za týden u babičky, tak já mu vlastně dám tu naději, já mu dám tu vizi, že to jeho přání, to něco, co chce, se jako jednou splní. No a je to velký rozdíl, jestli řeknu, ne, nebudeš jí mít, anebo jo, budeš jí mít tehdy a tehdy. Takže i to je třeba jeden ze způsobů, jak to můžu nějak minimalizovat nebo předcházet tomu. Někdy, když se pokoušíme tu emoci zpracovat u dětí, tak odpovědí jsou vulgarity, nadávky. Co si počít v téhle situaci? Děti vulgarity a nadávky říkají hrozně rády. A je to i z důvodu, když jsou malé, tak je baví náš výraz, protože když řeknou nějaký sprostý slovo, tak my se většinou vyděsíme, skrabatíme obočí a je to pro ně hrozně, hrozně zajímavý. Tak pokud se to děje doma, tak můžu samozřejmě se odkázat na nějaké naše nastavené hranice nebo hranice toho, že třeba já nechci, aby se mnou takhle to dítě mluvilo, ale pak taky můžu použít takovou řízenou aktivitu, že pokud má období, kdy používá nějaká sprostá slova a jakože to ty děti mají, tak s nima prostě doma chvíli blbnu a to slovíčko třeba vykřikuju s nima. A to pomáhá, že to tak jako ze sebe dostanou. Nebo u nás fungovalo i to, když už mě to třeba hodně vadilo, tak jsem jako vymezila to, že mě to vadí, že já ráda tyhle slova neposlouchám a jestli prostě má dítě potřebu tyhle ty slovíčka používat, tak si je může používat ve svém pokoji, ale ne ve společných prostorech.
Takže určitě tam není dobrý to potlačování a zastavování, protože je to nějaký období, kdy ty děti ta slova používají, takže si myslím, že je dobré dát tam ten prostor. Samozřejmě pokud se tohle objeví ve školce, tak tam je to náročnější. A určitě bych doporučila vymezení se také vůči tomu slovu. Prostě jasné jako stop, tímto způsobem se mnou bavit nebudeš. A můžu odkázat na pravidla, pokud se to bude opakovat častěji, ať u jednoho dítěte nebo u více dětí, tak potom můžu třeba do nějaké denní aktivity právě navázat na pravidlo, jakým způsobem spolu mluvíme, jaká slova je vhodné používat, jaké ne, a věnovat tomu třeba nějakou část toho dne. A pokud je to potom nějaké jako ostřejší, tak samozřejmě už je to na konzultaci s rodiči. Tam už ta paní učitelka s tím asi už nic moc neudělá, pokud je to vlivem výchovy, tak pak je to na konzultaci s rodiči. Děkuji, Radko, za zajímavé povídání. Já moc děkuji za pozvání. My se ještě jednou sejdeme a budeme si povídat o vzteku a o zvládání vzteku u dětí a možná ještě tak trošku i u nás. Ano. V příštím díle, tímto se s vámi loučím. Naschledanou. Naschledanou. A zvu vás k poslechu dalších dílů podcastu Zapojíme všechny. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.